Den 500. Tento den máme zprávy z Veliké Novosilky. Po provedení úspěšného útoku na křídlech a zhroucení ruské obrany severně od Rokle, Ukrajinci konečně vytvořili podmínky pro další tah. Útok na Priutné. Podíváme-li se na topografickou mapu, vidíme, že Ukrajinci nejenže zajistili první vyvýšeninu, ale také získali opěrné body na všech třech hřebenech další vyvýšeniny. Postup po hřebenech místo po údolích umožňuje mnohem snadněji postupovat, rozdělit nepřátelské síly na malé skupiny a někdy dokonce nepřítele donutit opustit určité pozice bez boje, pokud se tyto pozice nachází v nížně. Podle ruských zdrojů vytvářely Ukrajinci pro tyto účely dvě útočné skupiny. Jednu u Makarejevky a druhou u Levadné. Z kombinace těchto poznatků s topografií vyplývá, že Ukrajinci měli v podstatě tři možnosti, útok podel hřebene od Levadné, útok podél hřebene od Novodarivky a útok podel hřebene od Makarivky. Ruské zdroje uvádějí, že ruské letectvo provedlo několik náletů ve snaze podlomit ukrajinské útočné schopnosti. Nicméně i ruští analytici dospěli k závěru, že účinnost těchto úderů byla pravděpodobně nízká, vzhledem k tomu, že Ukrajinci rozložili své síly extrémně řídce, čímž minimalizovali potenciální škody. A to se ukázalo jako efektivní, protože za nedlouho ukrajinská 35. a 128. brigáda dokončili přeskupení a provedli první útok. Velitelé útočných jednotek se rozhodli postupovat po nejširším hřebeni a současně napadli staromajorské a první ruskou obranu na cestě do Prijutné. Podle očekávání narazili na tvrdý odpor a začali pomalu posilovat útočné skupiny. Rusové pochopili, že je to jejich nejlepší šance, jak udržet linii, sledem k blízkosti v hlavních zásobovacích uzlů a proto reagovali recipročně a posílili své obrané pozice. Použil pro Rusy to nebyla hlavní osa postupu. Cílem této série útoků bylo fixovat ruské jednotky a odlákat jejich zdroje z nejpravděpodobnějšího směru – na Vodaryvky. I když zde Ukrajinci měli opěrný bod na hřebení. Vedení útoku odtud bylo nesmírně komplikované kvůli malé řece a údolí kolem ruských pozic. Rozhodující roli však se hrál moment překvapení a Ukrajinci postupili o více než 3 km. Ukrajinci okamžitě zdvojili a otevřeli druhou osu postupu od levadné. I tento útok byl velmi úspěšný. Ukrajinci postoupili o zhruba 3 km a vstoupili do stromořadí před osadou. Rusové pochopili, že mají jen velmi málo času na vytlačení Ukrajinců, než se Ukrajinci zakopou a proto do této oblasti urychleně přemístili své tanky a provedla těžký mechanizovaný protiútok. Bohužel pro Rusy byl protiútok neúspěšný. Rusové přišli o své tanky a nepodařilo se jim dobít zpět žádné pozice. Tento bojový záznam byl rychle geolokován a ukázalo se, že se bitva odehrála pouhých 500 metrů severně od Priutné. V tuto chvíli jsou ukrajinské pozice vzdáleny jedno pole severně od osady a půl pole západně od osady. Rusové se opět ocitli v těsném oblouku, a vypadá to, že se pozice kvůli křížové palbě brzy opustí. Náčelník ukrajinského generálního štábu Valerij Zalužný prohlásil, že ukrajinští bojovníci odvádějí skvělou práci a že zatím vše probíhá podle plánu. Generál Zalužný slaví 50. narozeniny, které se shodují s pětistým dnem války. Jak založný zmínil, i když boje budou i nadále nesmírně obtížné, ukrajinské ozbrojené síly si určitě neudělají ostudu protože postupně, ale přece, Ukrajinci úspěšně osvobozují svoji zemi. Děkuji za sledování, uvidíme se u další reportáže.